Dávno předtím, než se narodíme, jsme propojeni. Spojení nám dává pocit jistoty, i když se musíme loučit. Propojujeme se ve výjimečných okamžicích i v každodenním životě. Pouta jsou znamením lásky a provázejí nás až do pozdního věku. To je podstata toho, co děláme. Spojení. Spojujeme ty, na kterých nám záleží. Dáváme lidem možnost rozhodovat. Propojujeme energii s transformací, průmysl s proměnou a lidi s automatizací. Výzvy proměňujeme v řešení. Propojujeme svět. Sdílíme úspěchy se zákazníky, partnery i kolegy. To je hodnota, kterou oslavujeme od samotného počátku. Vznikli jsme díky inovacím. Tvoříme řešení, která mají skutečný význam. 75 let Vágo. Oslava spojení.